Takže čau lidi, zdravím vás Maniak 55 a jedna kámošem jménem 10, že jo? Jo, a dneska bude takový video jakoby pro debily, jak zapnout Google, nebo spíše jak se dostat vůbec k internetu. Takže vidíte, tady dole, vidíte tady jako si aktivujete myš, aby ten kurzor byl vidět. Tady dole jsou panely. Tady je internet. To je internet takový pro magory, který... On je úplně nejrychlejší. On je strašně rychlý. Nejrychlejší? Jo. Nejrychlejší je Chrome. Explorer, Internet Explorer, to je bomba. To plná novinka, no. Strašná, no. Čum, tak otevřete panel. Vidíte? A dost lidí si říká, kde pak to jsme. Co to je? Toto je domovská stránka. A tady musíte napsat třeba Google, ne restp Google a warp Google, jak jste vy závislí na serveru. Takže když uděláme warp Google, tak nás to pošle do prdele. Protože jsem napsal war, stejně. Když napíšeme restp, do prdele to píšu, residence teleport Google, tak nás to taky pošle do prdele. Ale když napíšeme, teď ty něco napíš, Krištofe? No, to je taky stránka. To je pro děti. Jo. Prvotřídní kvalitka. Počkej. A vidíte lidi? To je první video na YouTube. To je první video na YouTube, co někdo natočí porno. Protože nikdo nenatáčí porno, to je první zakázaný. Tak my jsme takový borci, že tak to děláme. Tak čau. Už nahráváme minutu, počkej. A takhle se dostaneme na YouTube. A takhle sledujete tohle video, jestli nevíte. Ale mimochodem, Dari je fakt dobrý kámoš, ale víte co, já jsem lepší, tak... Hepčíka, jakých ne, fakt. No to prdá, už je to pryč. No dobrý, no tak vidíte, a jestli chcete najít moje video, jak se bude jmenovat, já nevím, jak se bude jmenovat toto video, tohle je můj kanál a já vás zdravím lidi, chci odběr a jestli ne, tak vás všechny pošlu do prdele a nazdar lidi, už natáčím 2 minuty. Tak jo, loučím se s váma Bupen 10 a Maniak 55, čau!